Uděláš ještě čertíka? Zapadla na tu matku! Já to natáčím, Meliško. Ještě dělej čertíka. Co, máš záděrku? A tam neboj. Ha! Nebolejte ho už, ale je svý. Já si říkám, že Eliška už začíná být trošku unavená. Tak. Co to je? Teď ještě jenom tu len. Radši tu. Tak konec skákání. Co to je? No už mě bolej. Ty už pojídáš, vy?
Hezky do pusinky? Tak. Tak. A zase počkej, Eliško, chvíli, ano? To máš moc na lžičce teď. Možná, jo. Julecha. Ne, Eliško, já ti povím. Máme tak ty sama vodosky. Ano. Já budu dát sama. Ano. Aha, tady. Jsme tam vůbec nedali do té písinky. No jasně. Tak dáme zase ham. Máš prázdnou pusinu, dáme ham. Joj, teďka to šlo až moc do krčku. To učíš, ty už přicházíš na to, jak s tou pusinkou pracovat, viď? No jasně. Tak zase dáme ham. Juli, ham. Ham. Otevři pusinku. Tak.